Pan Odvárka je tady, je. Ještě mi dovolte taky, abych přivítal slečnu Kateřinu Kadlecovou. Tu možná neznáte, ale za tu se přimlouval její přítel, pan Petr Šebák, když nám popsal srdcerivný příběh, jak jeho přítelkyně Kateřina se připravuje při zkouškách na medicínu tak, že studuje celý den a jediný, na co si nechává někdy hodinu volno, je tenhle pořad. Tak to jsme neodolali a slečnu Kateřinu jsme pozvali. Těší nás. Dobrý večer. Tak. Facebook stáhl Trumpovu kampaň, protože obsahovalo zakázané oslovení dámy. A to na Facebooku, protože na Facebooku, když porušil zásady sociální sítě, která nepovoluje v reklamních sděleních uvádět osobní vlastnosti, tedy například pohlaví. Takže vy děláte reklamu, ale nesmíte použít oslovení dámy. Já mám pocit, že oslovení dámy se postupně stává vůbec nebezpečným a stává se nadávkou. Já sám se na to mám pozor. Tohle je ještě větší pecka. Vědecký časopis zavrhl práci odkazující na šípkovou růženku, prý je diskriminační. Časopis tvrdil, že práce je diskriminační vůči jiným kulturám, neboť příběh šípkové růženky, ve kterém princezna spí 100 let, než ji probudí, nezná řada vědců z jiných koutů světa. To je jako z Jarida Zimmermana. Takže kvůli tomu mu neuvedli vědeckou práci, protože použil nevhodnou metaforu. Tohle je taková stručná zpráva z domova. Falešný průvodce vybral v Praze od studentů peníze a zmizel. No tak co jiného by tam dělal? Na co by čekal? Tohle zaujalo mě. Tady přinesli noviny zprávu a vidíte všechny, já jsem vybral jenom ukázku, že Babiš připustil zdanění bank. Psali to všichni, někteří o tom uvažovali, komentovali, mě to zaujalo, tak byl proti tomu, najednou je pro, asi došly prachy. To bylo jeden den, dokonce ne jeden den, to bylo v nějakou dobu. A za pár hodin ty samý noviny, všechny, přinesli zprávu, že daně pro banky zavádět Babiš nechce. Tak jak je to? A bude to, nebude to? A proč to číst? Já celý den čtu a všichni o tom uvažujou, glosujou, komentujou a pak se dočtu, není to tak? A zase všichni uvažujou, glosujou, proč to tak není? No tak to je jako blbej. Tohle mě taky zaujalo. Tady pan Soukup, který se soudí a byl odsouzený za to, že nadával český televizi. Jeho pořad není příliš šálek mého čaje, ale zaujal mě výrok soudkyně, která v tom odůvodnění, pravda první instance, není to pravomocný rozsudek, říká, že to kritika veřejnoprávního subjektu je zdravá, ale musí se dle názoru soudu dělat způsobem, který není dryáčnický, dehonestující. Tento dryáčnický styl je nad rámec toho, co je v demokratické společnosti únosné. No platil-li by tento judikát případně, tak všechno dryáčnické by bylo stíhatelné. To bych se chodil každý týden ptát k soudu, co je dryáčnický. A možná bych si musel nechat ten pořad vždycky posoudit, jestli není dryáčnický. Pro bulvár určitě vždycky je. Takže já myslím, že to je taky strašný. A na závěr mám pá, pá. Tak, to by bylo všechno.